Za hráče domácího týmu, vítězného týmu, přišel zápas hodnotit střelec dvou branek. Dneska Václav Krliš. Václave, nejdřív od nějaké obecné zhrnutí, jak jsi ten zápas viděl? No, tak byl to strašně těžký zápas, že jo. My jsme vlastně furt to bylo o gól a když to bylo o dva, tak hned to stáhli, takže jako byli jsme furt pod tlakem, ale zase dobře jsme to odbránili, ty přesilovky, chtěli by to góla, ale jako myslím, že šance tam byly, že jsme byli u nich, takže to všechno přijde. Ale pozitivum je určitě ty oslabení až na to jedno teda. A když dáme góla, tak si to musíme pohlídat, jo? Nemůžeme dostat hned vlastně kontaktní gól zpátky. A naštěstí se to povedlo, třetí třetinu jsme se odehráli zodpovědně a myslím si, že super výkon v těžkém zápase. Taková krizová trošku byla druhá polovina té druhé třetiny po tom dlouhém oslabení a hned následujícím minutovým trestu. Co se tam stalo? Tak my jsme, když je tam takhle dlouhý oslabení, my jsme hráli v podstatě 7 minut oslabení, takže že hrajou to nějaký hráči, ty jsou třeba zatavení, zase jiní nehrajou, tak jsou ještě po té 18 minutové pauze, nebo jak je dlouhá, nemůže se člověk ani projet na ledě, může jenom první lajna, takže je možné, že byli stuhlí, takže pak je zase těžký to nastartovat, ale myslím si, že nakonec jsme to potom zase dali dokupy a zvládli jsme to, takže dobrý. Perfektně vám vychází třetí třetiny. Zase jste tu třetí třetinu odehráli možná nejlíp z celého zápasu, tak čím to? Tak tím, že třeba vedeme o góla, nebo prostě vedeme, tak nebo takhle. Zatím jsme vedli, že jo, pokaždý, jestli se nepletu. Jo. Takže se snažíme hrát odpovědně a to se nám zatím daří. Všichni dodržou to, co má. Samozřejmě to funguje, proto se snažíme to hrát, takže myslím si, že to je ta hlavní věc, no. Když se to dodržuje, tak se samozřejmě potom vypadá to, že to funguje. Na tebe tam byl potom jeden faul, dlouho ses, nebo další dobu ses nezvedal z ledu, ale potom vlastně si dal ten čtvrtý takový pečetící gol, takže to asi nebylo až tak úplně špatný. Jo, tak já jsem vlastně už celý střídání tam člověk kolem toho kluka, ten vysoký, já nevím ani jak se jmenuje, tak od začátku zápasu už tam byla nějaká rozde přes Voďasem, prostě při přesilovce před bráně, před bránou to byly samý crosschecky, takže prostě člověk jede kolem a dostane hrazdu přes ruce. A v tu chvíli já jsem jenom projížděl a dostal jsem šlupku na zápěstí, takže jsem se skácel a trošku jsem se bál chvilku a naštěstí jsme to zaledovali s Marťasem a s paní doktorkou, takže to bylo fajn, tak zaleduju ještě večer a to bude dobrý. No, tak Michy ukázal jak na to, takže měli jsme hromadu šancí, nedali jsme, Michy ukázal jak na to, tak já jsem se snažil to udělat jako on a dobrý. Hodně podobnej gol, povedlo se. Václave, děkuju a hodně štěstí v dalším zápase. Díky.